Policisté vyšetřují vloupání do vozidla. Pachatel čin spáchal v pondělí 10. září v Třebíčské ulici Langfortova. Před 4:30 ráno vnikl do zaparkovaného Volkswagenu Charan a prohledal ho. Nakonec ale odešel s prázdnou. Nyní policisté pátrají po muži, kterého zachytila kamera. Lidé mohou volat užitečné informace na linku 158. Architektonická soutěž na téma revitalizace Masarykova náměstí v Jihlavě má svého vítěze. První cenu získal návrh od pražských architektů z MCA Atelier. Veřejnost se k němu bude moci vyjádřit na plánovacím setkání na přelomu roku. Celkem se do soutěže přihlásilo 12 týmů. S podzimem a příhodnějšími klimatickými podmínkami se zahrádkáři pouštějí do výsadbových prací a k tomu budou potřebovat kompost. Pokud nemají vlastní, jistě uvítají služby kompostárny Pelhřimovských technických služeb. Na zvýšený zájem zákazníků jsou tam připraveni. Technické služby města Pelhřimova si v měsíci říjnu připravili provozní dobu, neobvyklou oproti klasické provozní době, a to následujícím způsobem. Celý pracovní týden mimo středu bude prodejní doba od 6 do 14 hodin. Každou středu poté navíc bude prodloužená pracovní doba, a to od 6 do 17 hodin. Občané se budou moci koupit kompost i o sobotách, a to 13. a 27. října, a to v čase od 9 do 14 hodin. Další díl pořadu Správným směrem zodpoví otázku, jakou roli může při volání na tísňovou linku sehrát obyčejná pouliční lampa. Druhá reportáže z Vysočiny diváky zavede do chytrého města. My tady chceme zabudovat technologii SpinWire, což v podstatě znamená, že budeme mít detekováno obsazení či neobsazení parkovacího místa. Pokud je místo obsazeno, je-li zaplaceno parkovné. A zároveň to bude také sloužit k tomu, abychom měli návěstní tabule na hlavních příjezdových trasách, kde bude informace o tom, kolik míst je na tomto parkovišti ještě volných. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.